Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Po další době pomalé odmlce vidíte půjčovací Miatu z naší retro autopůjčovny a teďka jsem v autokempu Žralok na srazu japonských aut. A v dnešním videu vám ukážu, co se sem sjelo. My jsme tady vlastně na principu takové nešťastné náhody. Nestíhám, standardně pracuju, to je mimochodem jeden z důvodů, proč nevychází teďka v poslední době moc videa, protože to si řekneme někde jindy, ale tamhle naše žlutá půjčovací MX-5, mimochodem, kdo byste právě takovýhle auto chtěli zažít, tak ještě předpokládejme, že do konce této sezóny bude pár hezkých dní, v rámci kterých takovouhle opičárnu můžete jezdit. No a teď se se mnou pojďte podívat, co vlastně se sjelo, dneska je 19.9.2020, co vlastně se sjelo do autokempu Žralok. Jo, je tady i pár Miaťáků, nebo pár Miat. A já to teďka zkusím tady celý prozkoumat a ukázat vám, co všechno se tady dá vidět a zažít. To světlo je pecka, dobrá práce. No, myslím si, že tady bude spousta malinko upravených aut. Ostatně Karbon asi by se za ně dal počítat. Tady z toho asi tady něco uletělo, ješkový zraky. Ale nejdřív se jdu najíst, protože mám hrozný hlad. Takže vy se těšte. Kdo jste to zameškali, tuhle akci, dobře vám tak. A kdo jste tady byli, tak jsme se třeba potkali. To ještě uvidíme. Dobrý den. Hello. Nějakýho. No a samozřejmě autáky a spousta dobro. No a povídatné večeři, mimochodem zdravím trenéry z TRX bez hranic. Tak se jdem podívat, co se tady děje. Tamhle na place, když to tam vidíte, tak tam jsou teďka nějaké aktivity pro nejmenší. Tuším, tady byl někdo s Hot Wheelsama a tak. No a já vám teďka ukážu, co tady vlastně zbylo, respektive, že v 5 hodin odpoledne, v sobotu, což je druhý den této aktivity, tak to tady projdem a pak se ještě půjdem svíst s Miatou a myslím si totiž, že by tady měl být, tady na tom place potom, že by tady měl být nějaký slalom. Tak to pak zkusíme taky natočit, jestli to budu stíhat. Mimochodem, kupé jsem vždycky chtěl a nemám ho. A možná mě to hněvá. Když se to jako splacatí, tak takhle je to za mě jako hrozně hezký auto. No ale jako pro fančmekry samozřejmě je tady. Já vám to nebudu moc říkat, jednak se v těch autech upřímně přiznám, až zas tak tolik neorientuju v těchto. Nicméně věřím, že mi budete jako zdatně komentovat, co to vlastně je a není. A na těch kolech to vypadá jako velmi pěkně. A jsou tady auta, že různorodý, třeba jako Celica, že? Haha. A má to být sraz obecně japonských aut, jsem z toho pochopil. Takže fakt asi všechno, že od moderních masových aut přes moderní hračky až po starší hračky. Ostatně, Miatu, no to vlastně teďka moji nevidíte. MPSO. Taky potřebuju v této generaci. Mně se to líbí hrozně. Je to, kdo ty auta znáte, tak má to hrozně mizernou pověst, co se týče životnosti a tak. Type R. No. Tak, ale teď musím pryč, protože jinak mi zase YouTube dá strike z videa a nebudou tam ty $3 z toho vydělaný kvůli té hudbě. Nicméně, tady vlastně na tom place, jako tady, kde jsme, tady na tom asfaltě toho teďka zatím moc nejení. Ale ta drobná roura, ta za povšimnutí asi stojí. No, takže, co dál se tady dá vidět? Mimochodem, jo, ale jako pozor. A nutno říct, že ten kombíček
taky kdysi dávno Marta Snídal z projektu Mazda Gentleman špekuloval o tom, že se začne věnovat i Lexusům, nejenom Mazdě. A možná mi rovnou Lexusy pište, jestli podle vás je v Tuzemsku nějaký vrakoviště, který se specializuje na takhle starý Lexy. Protože zase v rámci projektu dílovky UK takovýhle auto dokážeme vozit a mimochodem o dílovkách si na tomhle kanále brzo řekneme. Protože z pozice drobných změn na anglické straně v rámci vlastně celého toho koronacirkusu, tak zase začneme se těm dílovkám víc věnovat, protože to technicky zase jde, respektive je už zase možný s Copartem trošku chytře spolupracovat a zrovna takovýhle Lexy na díly jsou tam poměrně často. Ostatně jako v té Anglii toho kupa, že jo. A takový Evo hezký, vodem japonský třeba, to víš sem, co? Pak ho nechat přestavět, co? Já bych se tím hrozně rád svez. Popravdě s tím nemám moc zážitku, respektive takovýhle auta nemám příliš často kolem sebe, takže neumím říct, jak se s tím jezdí. Ale tohle se mi třeba líbí velmi. Ten kombíček Gore, takhle pěkně decánko. Jo, to mě hodně baví. No a co tady je dál? Mimo Hop Sandy, že jo, klasická kempová blbina. A sviště, nový, je to Swift Sport, říkám to dobře? Vypadá to tak. Jo. Hot Wheelsy. A ještě pár aut. Prý teda, přestože jako fakt jsme tady pozdě, nebo spíš jako právě protože jsme tady pozdě, tak je tady už asi jenom polovina aut, co tady byla. Pan pořadatel říkal, že těch aut je tady, že jich tady bylo 155. Že něco vidíte tamhle, tam se snad brzo uvidíme s tím slalomem nějakým. No a já vám ještě objedu, co to tady všechno je povystavovaný. A klidně mi do komentů to všechno jako zhodnoťte. A já vám pak zkusím na závěr videa říct, který auto tady z těch, co tady dneska takhle vidíme, mě osobně jakoby baví nejvíc. Jako, OK, ten akord zrovna vůbec není zlej. Jo, i ten facelift, jo, mně se to kupé prostě líbí. Až vyrostu, tak si ho pořídím. No, nevím, kdo jste Japoncomilní, tak věřím, že vám tady plesá srdéčko. Jak říkám, jsme tady pozdě a moc jsme toho vidět nestihli, nebo nestíháme, ale třeba se vám to srdéčko přece jenom rozbuší. Mimochodem tohle si asi musím půjčit, to bych si asi koupil na civilku, tady toho hybrida. No, Miata, půjčovací Miata, ne hezčí Miata toť, fakt jako jediný enáčko, škoda. A ještě tu na další techniky. No. Nutno říct, že ta různorodost je vlastně skvělá od jako zábavných hraček přes jako běžný denní věci. A tady ta divočina je taková trochu nazlobenější. Jasný, bez volantovka. Dobrý den. To i vypadá celkem k světu, tady ta mašina. No, Marta Snídal z projektu Mazda Gentleman s jeho červenou RX8 to nestihl dneska, tak je tady aspoň na čumendu pro vás ve videu Totok, Celica a Totok. Což kouzelný je 100 lidí 100 chutí, že jo? Mě to třeba nechává chladnějším, ale jestli je to i po funkční stránce nazbrojenější, nebo jestli je to jenom estetika, to těžko říct, majitel to není. Ale jako divoce to vypadá jako skutečně velmi. No a tady ještě co? Modrá Typera, MPSO,
Mimochodem, tahle generace Typery mě dává hrozně smysl v červený. A tady tu modrou furt se nedokážu rozhodnout, jestli se mi to vlastně líbí nebo ne. Jako je to neotřelá barva, to nepochybně. To auto vypadá fantasticky a všichni, kdo s ním měli kdy zkušenost, tak říkali, že to je jako fakt jako dobrý auto, jako skutečně, že šoferský je velmi zajímavá mašina. Když tak mi to potvrďte nebo vyvraťte dokumentů a moc se mi tam nehádejte. Ale tahle barva, já furt nevím, přátelé. Mně to jako se jako hrozně asi líbí, ale pak si říkám, že hrozně ne a furt, no, já jsem takový standardně nerozhodný. Trojkový MPSO, to asi je takový evergreen, řekl bych, respektive to asi všichni znáte, možná, nevím, pište mi zase do komentů. A tím by se skoro dalo to, co tady na tom zraze je, de facto uzavřít. Nějaký preludy tady jsou, ale výhradně tato generace, žádná jednička, žádná dvojka. Příště na takovouhle aktivitu, to budu stíhat, tak vytáhneme moji červenou preludu, to je 3G, že to auto některý znáte, kdo mě sledujete další dobu. A mě furt baví pohled tam prostě na to žlutý mimínko. No, tak, tolik k procházce a my jdeme teďka ochutnat nějakou palačinkárnu a pak se asi podíváme ještě na slalom. Přátelé, díky za pozornost, pokud vás tohle video bavilo, jak to říká Petr Mára, víte, jak se tahle hra hraje. Lajky, odběry, zvonečky, followy. Já začínám zase pomaličku pro vás točit, mám toho tunu, tak se těšte. Na to konto si dejte ten odběr, doufám, že vás bavilo video z dnešního srazu a vůbec vlastně z toho, co se dá dělat v okolí Plumlova. Tak se mějte skvěle a pokud to aspoň trochu jde, cestujte klasikou a hlavně buďte zdraví. Zdarec.